Tak zdravím. Bych začal asi tak, že my jsme přijeli sem a chtěli jsme vstoupit do toho zápasu aktivně, což se povedlo. Dali jsme rychlej gól, ale pak jsme, bych řekl, na chvilku vypadli ze hry. Karviná srovnala, ale my tím, čím jsme se chtěli prezentovat, vlastně rychlým přechodem nahoru a breakama, tak myslím si, že to nám vycházelo a já osobně, kdybych proměnil ty šance, co jsem měl, tak ten zápas mohl být klidnější. Takhle jsme se báli de facto o výsledek až do konce zápasu, ale klobouk dolů před klukama v obraně a celým týmem, jak to ubránili a odskákali. Děkuju za hodnocení. Michal Koštuřích, poprosím na mikrofon, děkuju. Honzo, dobrý večer. Zeptám se, jestli jsi na sebe naštvaný, že jsi dal víc gólů, nebo šťastný za ten jeden? Asi po těch 20 vteřinách jsem byl šťastný, ale teď na konci zápasu jsem samozřejmě zklamaný, protože od sebe chci vzít víc a i pro fanoušky, pro kluky chci víc. Kdybych dal ty 2, 3, 4 góly, tak jsme tady odsatěli, možná jsme jim dali 6 gólů, protože by všechno vypadalo jinak a bylo by to krásné vítězství, fanoušci by byli nadšený, samozřejmě jsou i teď, my taky, ale přece jenom na 6-1 se kouká líp jak na 2-1. Která z těch dalších šancí byla největší? Jak šel jsi úplně sám na gólmana? Řekl bych úplně ta, myslím na konci prvního poločasu, tak tu bych řekl největší, protože při té další se vlastně skvěle vrátil ten Moses, myslím se jmenuje, a celou dobu jsem o něm nevěděl, myslel jsem si, že jsem furt sám, už jsem chtěl střílet na zadek, ale v tu chvíli, jak jsem chtěl kopnout do míče, tak on mi to skvěle vypích. Takže určitě ta v tom prvním poločasu. V 16. vteřině gól, nejrychlejší v sezóně a předpokládám, že nejrychlejší taky nedal ještě, ne? Určitě, ale co si vzpomínám, tak vlastně shodou okolností i proti Karviní. Ještě za Příbram jsem dával taky gól do první minuty, takže je to pro mě takový asi šťastný soupeř, jako kdysi bývala Bohemka. ale i vlastně na jaře se dá říct, de facto my taky karvinští nahráli na gól, tam myslím Flaška blbě přihrála a šel sám na gólmana a dneska to byla úplně totožná situace, akorát ta střela byla o něco těžší a jsem rád, že jsem to takhle trefil. Tušil, že se to může takhle jako semlít, že se to může dostat k tobě ten balón? Tak doufal jsem, my jsme věděli, že dokážou udělat nějakou chybu, ten terén byl po dlouhý době, bych řekl, jiný než za poslední měsíc, protože bývaly suchý hřiště, všechno a doufal jsem, že mu to může blbě odskočit od hlavy, sjet a to se stalo a mě naštěstí tady to počasí vyhovuje a mám ho radši než to sucho, protože pak kolikrát jsem rychlejší než balon, ale tohle mi sedí. Právě, ale vypadalo to na velkou bouřku, neříkali jste si, že se možná ani nebude hrát, nebo jestli nedohraje, nebo něco takového? Ne, my jsme byli nastaveni na to, že prostě hrajeme a že je konečně super počasí pro fotbal. Ještě jedna věc, trenér tady říkal, že ti říkal o Haraslínovi, jste podobná pozice, jak to probíhalo ta komunikace, nebo co ti o něm říkal? Tak já si myslím, že každý levý křídlo by chtělo umět střílet na zadní tyč jako Haraslín a já bohužel to zakončení nemám tak kvalitní, kdybych ho měl, tak možná nejsem ani v Česku, protože těch gólů by bylo dost, dokážu tvrdit, ale aspoň vím, na čem pracovat. Jsi tam na Jusufův gól, je to něco, co prostě umí, zabalit to takhle prostě a jít s tím až do brány? Jo, tak Jusy je ohromně silný, jak v soubojích, těžký ho jako odstavit a i tu rychlost má na to, jak je jako vysoký, tak když natáhne krok, tak je ho taky těžký chytit. Ještě tam na Karvinou je trošku jiná pod Hisky, protože hraje kombinačně, za mě trošku víc ofenzivně, že je to víc o fotbale s ní. Samozřejmě, ale bývá to tak, že kdo hraje většinou víc fotbal, a tak nebývá tak kvalitní úplně dozadu a právě jsou tam prostory, myslím si, které vyhovují mě s Drchym a bylo to vidět dneska. Děkuju. Dobrý den, Honzo. Co se stalo špatně teda při té největší šanci na konci toho prvního poločasu? Co jste tam nevyřešil nejlépe? Já jsem chtěl střílet na zadek, akorát jsem to bohužel špatně trefil, jak jsem to trefil dobře při té první šanci. Tak tady mi to trošku sjelo, chtěl jsem to dávat víc na zadek a trefil jsem ho, myslím si, že do kotníku. Takže bych řekl i skvělý zákrok gólmana, ale ode mě tam musí být větší kvalita.